Ahojky, krásné ránečko, já vás všechny zdravím. Nebo záleží teda, kdy se na to díváte, ránečko, den, večer. A já vás všechny zdravím, tamici. Já zdravím všechny tamiky. A jdeme na to, já si s váma tady zapálím ještě svíčku. A dneska to máme takový volnější a dáme si vzkazy andělů a jednorožců, která nám tady zbyla. Anděl strážný, tu jsem si nevzala do balíčku, takže možná je tady nějakým způsobem důležitá. No, necháme si ji tady. Ono je dobrý vědět, že máme anděla strážního. Ono je fakt jako dobrý vědět takový ten pocit, že s náma někdo je, že na nás někdo dohlíží, že tam prostě, že se můžeme jít a jako vypovídat a že je tam to napojení. Jo? Ono je to totiž někdy neskutečně důležitý si to uvědomit a i pro takový ten běžný život, že nejsme sami, protože kolikrát se třeba cítíme sami, zvlášť pokud třeba nejste ve vztahu, chtěli byste partnera, nemáte partnera, jo, jste třeba už dlouhodobě jít sami, ať už je to jakýkoliv důvod, tak nebo třeba a i když hledáte práci, jako cokoliv, tak ono, když se naučíme, že tam pořád někdo je a pořád nás někdo poslouchá a stačí jenom říct a vyslovit to přání, tak vlastně my se takhle naučíme i pracovat s tou manifestací. Já nevím, přemýšleli jste třeba někdy nad tím, že vlastně je to, ono je to úplně jedno, jo, komu to říkáme, jestli si to manifestujeme, nebo jestli to říkáme svýmu plyšákovi, nebo jestli to říkáme prostě v duchu někde tomu andělovi strážnímu, ale ono, je to vlastně to stejný. A když se naučíte, že, jak to je moment teďka říct, když se naučíte k němu promlouvat, k ním, to je úplně jedno, naučíte se správně, jakoby promlouvat, správně vysílat tu energii, tak vlastně se to potom daří a jako ty věci vám potom přichází. A pak se říká, můj anděl strážný mě vyslyšel, jo, nebo andělé mě vyslyšeli, nebo ta manifestace se splnila. Ono totiž každý to dělá úplně jiným systémem, jo. Šamani třeba zase chodí bubnovat, jo. A taky samozřejmě mám šamanský buben, taky chodím bubnovat, ale mě to baví. Já teda nechodím úplně se záměrem, ale samozřejmě taky se to dělá. To je vlastně zase ta manifestace. Ono totiž jen každá nějaká skupina má různé formy, jak si ty věci přitahovat. Takže my co... Nebo ti, co věří jenom čistě andělům, tak prostě si přitahují přes anděly. Ti, co věří a právě nebo vyznávají šamanismus, chodí bubnovat se záměrem. A co jsem ještě zmiňovala, jo, ti, co vlastně manifestují a zase nevěří andělům a nevěří šamanismu a tady těm věcem, tak zase si je čistě jenom manifestují. Ale vlastně, když si to vezmete, všichni dělají to stejný. Já nevím, jestli jste nad tím třeba někdy takhle přemýšleli, ale ono, protože já mám ráda různorodost. Já nemám ráda dělat pouze jednu věc. Já vím, že se říká, že když člověk sedí zadkem na hodně židlí, že nic vlastně nedělá pořádně, ale já to tak necítím, protože když si dokážete od každého něco vytáhnout, to, co vám dělá dobře, tak jste naopak ještě víc obohacení. A nebo nemusíte. Nebo fakt jenom si jeďte to jedno, naučte se to dobře, jo, třeba tu manifestaci nebo přes ty anděle, že si to vlastně začnete přitahovat, nebo to bubnování se záměrem, jo. To mě tak prostě nejenom napadá. Tohle jsou takové ty věci, které jsou tělu, jak to říct, no, do těla nic nevpravujete nebo něco takového. Potom jsou samozřejmě dalších x mraky věcí, kde už potom různý ty, myslím si, že je to zbytečný nebo takhle. Pokud tomu někdo věří, tak je to pro něho v pořádku. Ale vzhledem k tomu, že já jsem si prošla jednou jako látkou, víte, že mě jsem pila, že jo? To není nic, to nebylo nic, jako že bych brala něco jako nějaký jinýho, ale to víte, co mě sledujete, nebo takhle, to víte vy, co sledujete mý videjka už další dobu. Tak vlastně vím, že to jako není potřeba. Samozřejmě jsou i látky, které jsou údajně jakoby podpůrné a já to nějak prostě už tohle nevyužívám, protože jsem pochopila, že to jde i bez toho.
Jo, jde to, funguje to i bez toho. Ale říkám, každýho je to volná cesta, každý si může zvolit tu cestu sám. Jo? V tom je právě ta krása. V tom je ta úžasná krása, že každý si to může zvolit a když si někdo zvolí to nebo to, je to v pořádku, je to jeho volba. Jo, prostě každýho je to volba. No. Tak vy víte, co by mě zajímalo. Máte někdo šamanský buben tady? Chodíte někdo bubnovat? Mě by to zajímalo, protože fakt jako jednu dobu jsem byla v takové komunitě větší, kde přesem jezdila po šamanech, jezdila jsem po seminářích. Já nevím, jestli někdo znáte Ivo Musila, ale šaman vlastně a z Prahy. Úžasný šaman krásně, krásně dokáže předávat věci. A kdybyste někdo chtěli jet na šamanský, tak doporučuji ho, protože fakt je úžasný. A právě tam byla taková ta komunita, kdy jsme bubnovali a bylo to úžasný, bylo to zase taková ta jiná energie. Šamanismus je trošku, když to mám srovnat, hrubší energie než ti anděle. Anděle jsou takový jako volní, takový jako úplně energie, taková lítací, taková úplně jemňoučká, jo? To je takový to andělský. Šamanismus je víc, kdo jste víc takový energičtější možná, jo, a ty anděle pro vás nejsou úplně to top, tak ten šamanismus je dobrý, jo, je to takový vyřádění se svým způsobem, protože když se začne bubnovat, tak je neuvěřitelný rachot a hlavně neuvěřitelná, to je energie, která vás tlačí ze dveří, jo. Já když začnu bubnovat jenom na ten svůj buben, jsem teda na něho nebubnovala pár let dokonce už, ale to je takový to, když mám chuť, tak si jdu zabubnovat, jo, ale říkám, pár let už jsem nepotřebovala tak nějak. Ale vím, že když jsem začala bubnovat jenom v místnosti, tak ty lidi to tlačilo ven, protože jsme třeba hledali, nebo když někdo potřeboval pomoct průvodce, Ježíši, a teď vidíte, teď si vůbec nespomenu, to nevadí, ono to naskočí, zvířecího průvodce vlastně šamanskýho, tak vždycky jsem začala třeba bubnovat a ten člověk se na to líp napojil. Jo? Ono to jde i mimo to bubnování samozřejmě, ale s tím bubnováním to má takové jako větší, jak to říct. Je to zajímavější, určitě je to zajímavější pro ty lidi. Jo, takže to je takový jako silový zvíře. Vidíte, já jsem říkala, že to přijde. Jo, když vlastně máte silový zvíře, nebo se dělají i meditace u bubnování, jo, chodí se do horního světa, do dolního světa, ti šamani to zase mají takhle rozdělený, samozřejmě se dá chodit všude možně, že jo, ale je to taková zajímavost, jo. Pak jsou zase ti andělé, to zase to vám dělám teďka ty meditace, ty andělský hodně, ale možná by nebylo špatný zkusit jako meditaci udělat vám s bubnama. A že bych vyloženě bubnovala a bylo by to zase pro vás třeba možná zase úplně něco jiného. A nebylo by to možná asi pro každýho, ale proč to neskusit? Tak bude chvilka, můžu něco takového vymyslet. Potom samozřejmě je možnost ještě chodit do Atlantidy, jako ještě tam čerpat, protože vlastně ve staré Atlantidě tam je plno informací. Je tam krásný vlastně vodopád, kam se chodí očistit, ozdravovat, uzdravovat se i. No, říkám, těch světů je neskutečně moc, kam se dá chodit. Minulým videu jsem vám říkala, že vlastně se otevřel ten duhový portál. Na to udělám meditaci na ten duhový portál. Ono, proto já vždycky říkám, o těchto věcech by se dalo natáčet a natáčet a natáčet a povídat vám o všem možným. Určitě na to přijde svoje doba. Teďka cítím, že mám natáčet ještě jako na ty partnery, ale už se snažím i tady ty povídací videa, do toho nějaký ty manifestační, jak se vlastně všímáte. A ono mě to zase postupně ukáže, co mám začít natáčet a určitě mám nějaké věci nachystané. Určitě mám nachystaných pár věciček, které chci začít natáčet, které jsem tady ještě nemenovala. Tak, jdeme dál. To jsme tak jenom popovídali, co je vlastně vůbec jako všechno možné. Vidíte to a máme tady prostě zhmotněná přání, máme tady ty znamení. Ty znamení. Třeba co je znamení? Přesně mě ptáte. A víte co, vy se mě na to ptáte, co je znamení, jo? A ono se mi to špatně jako popisuje, když to mám popsat dvouma větama. Ale teďka jste to viděli úplně přesně názorně. Ty znamení jsou to, že já jsem teďka mluvila o nějakých věcech.
co z těch věcí vás přitáhlo? Co vám tam zarezonovalo? Protože jsem mluvila o vícero věcech, nebyla to jedna konkrétní věc. Jo? To, co vás přitáhlo, to je to znamení. Teďka vám mohly přijít nějaký znamení v tom videu, co jsem povídala. Jo? A právě třeba si chcete něco zhmotnit, ale možná přes ty andělky vám to úplně nejde. No tak to zkuste jinou cestou. Jo? Zkuste to prostě jinou cestou jinak. Pokud nevíte, pokud třeba vyloženě nevíte, tak já dělám i teda osobní terapie. Je to vždycky hodinová terapie a já vám zavolám na telefonu a můžeme to tam rozebrat. Můžu vám i ukázat, jak se s tím pracuje z různých směrů. Jo, že vlastně můžeme to vzít tak. Co vám bude víc vyhovovat? Já se jako snažím se vám vždycky co nejvíc přizpůsobit, jak to potřebujete, jako jo. Taky možnost, pokud třeba nevíte, jak si zhmotnit své přání, můžeme se na to podívat. Mě teďka upřímně jsem, jak jsem si vzpomněla na to, jak jsme bubnovali, jak jsem i bubnovala já jednou takhle a měla jsem tady pár lidí, kteří tady vlastně jako leželi, odpočívali a já jsem bubnovala a vlastně šli jsme hledat to silový zvíře, tak to bylo úžasný, protože potom ta zpětná vazba, jak jste mi vlastně říkali, co jste tam viděli a to bylo neuvěřitelné, to bylo nádherný a vlastně já když bubnu, tak jsem tam svým způsobem s váma, jo, já ty věci taky hodně vidím, jo, že prostě já, no, jako kdo jste se mnou třeba byli jenom takhle po telefonu, nebo právě, protože tady těch seminářů jsem udělala jenom minimálně, protože potom se to vlastně zavřelo tady všechno a už jsme nemohli nic a od té doby jsem to nenastartovala, protože teď mám ještě zase jinou práci, zase jsem si mezi tím rozdělala, že jo, tak to prostě člověk netušil, jak to bude trvat dlouho, že jo, takže a jsem tak nějak to, no, ale to jsou ty znamení, takže zhmotněný přání, jo. Zase to bude takový, je to dneska takový povídací videojko, no. Protože já mám pocit, že tím povídáním si nejvíc jako řekneme, že kdybych tady dělala takový stroj, protože už mě samozřejmě občas někdo napsal, že moc u toho povídám a že se mám věnovat jenom čistě kartám. Já mám pocit, že by byla šílený robot. A to já nechci. Já nechci být robot. Já nejsem robot. Já jsem člověk. A já si to potřebuju říct tak, jak to potřebuju předat vám, jak to cítím. Takže mě to mrzí, ale pokud vám to takhle nevyhovuje někomu, tak hold. A si budete muset najít někoho jiného na karty, kdo třeba jenom fakt jede ty karty a nepovídá nic ze života, nic, jak co dělá. A protože já, když jsem si to pak uvědomila, tak jsem vlastně taky vždycky chodila k lidem, kteří mě k tomu něco řekli navíc. Že jsem nikdy nechodila jenom k lidem, kteří prostě řekli, že jsou nějakou jako semináře. Nikdy jsem nechodila na takový ty typický semináře, protože někdy jsou takový ty, kde si zapisujete, jo. Hele, jako fakt ne, tohle jsem nikdy nebyla, vždycky, když si někdo něco psal, tak jsem na něho koukala, jako z začátku, když jsem začínala, tak jsem si taky dělala poznámky, pak jsem to zahodila, protože jsem pochopila, že to, co si člověk zapamatuje, to je to správný pro něho. A pokud si to nezapamatoval, tak to zrovna nemá vědět a stejně to z těch poznámek v životě pak nepochopí už, jo. A chodila jsem i na takový semináře, kde tohle nebylo ani vyžadované, kdy ty lidi to ani nedělali, kde ten, který nás vlastně něco učil nebo nám předával své zkušenosti, tak ani jako nechtěl, aby jsme si něco zapisovali. Oni chtěli, aby jsme to prožívali, jo? Aby jsme to fakt zažili, aby jsme si z toho něco odnesli a ne, aby jsme si dělali poznámky. Jo? Takže proto já ani nikdy nebudu ta, která bude dál provázet v tom stylu, aby vy jste si třeba mohli dělat poznámky. Prostě bohužel takhle to nefunguje. U mě ne. U některých ano, ale jak říkám, proto je plno jiných terapeutů a všeho možného a lidi, co předávají. Myslím si, že na dnešním trhu není problém si jako vybrat. Samozřejmě budu ráda, když mě budete poslouchat, ale já potřebuji, aby to s váma rezonovalo. Aby to probíhalo tak, jak to prostě proběhnout má. Pak je tam to skvělé. Dívejte se, my tady máme záměr. Krásný. Na spodu balíčku máme světlo. Já to tady nechám. Buďte ve světle.
Když vlastně budete ve světle, tak budete v těch vyšších vibracích, tím pádem se vám budou zmotňovat věci a ty záměry vám budou fungovat a ty znamení k vám budou chodit úplně přesně a budete vědět, jak s tím pracovat. Já jsem třeba jenom takový příklad, je to nějaký časek a potřeba jsem si něco zmanifestovat. Jo? Fakt jsem si potřeba něco zmanifestovat a upřímně jsem ani netušila, jak to mám udělat. Jenom jsem samozřejmě věděla, že mám být tady v tomhle stylu pozitivní, ale nevěděla jsem, co si tam mám dát tak, aby se stalo, nebo aby se mě zhmotnilo to, co já chci, aby se mě ulevilo. Protože já jsem se začala manifestovat tu danou věc. A začaly mě vyjíždět programy, starý programy. A mně se zdály sny, ale to bylo výživný. Asi, já nevím, no prostě nebudu říkat kolik nocí, hodně nocí se mi zdály sny. Mně se otvíraly staré bolesti, protože jsem si začala manifestovat nějaký záměr, který jsem chtěla. A ono bez toho, aniž bych si to aniž bych si to srovnala, tu minulost, tak to prostě nešlo se pohnout dál. Jo, to prostě nešlo. A já jsem říkala, no dobrý, tak jako jak dlouho se mi ještě tady ty všechny věci budou zdát, protože já jsem se každý ráno budila. Jako hrozně, já jsem se v noci budila brekotem, já jsem řvala, brečela, jako fakt to bylo emoční. Neskutečně moc emoční. Z minulých životů se mi to otvíralo, tenhle život se mi otvíral. Říkám, ale já to vydržím, já to zvládnu, jo, prostě. A došla jsem vlastně do toho bodu, kdy ty sny ustaly, ale pořád jsem si nebyla jistá, jestli manifestuju správně, ale furt jsem si říkala, ano, jdu nějakou správnou cestu, protože to začalo vyjíždět na povrch, tady ty staré věci, ale pořád jsem necítila, úplně ta nebyla takový to, že by mě to stoprocentně rezonovalo, to, jak si to manifestuju. Říkám, to ještě není úplně ono, ale šla jsem, důležitý je začít a postupně jít dál. A pak vlastně začaly chodit ty různý znamení, jo, že vlastně jdu správně. Říkám, tak to je paráda, protože ono už jedno to obrovské znamení byly ty sny, jo, pro mě. To už mi bylo jasný, že to jsem přesně udeřila na hlavičku, přesně, jako jo. A potom najednou mě přišlo, já jsem si říkala, a já bych potřebovala přesně tady to znamení. Najednou došlo, co potřebuju, si začít manifestovat. Jako zhruba jakým stylem, ale nevěděla jsem, jak to formulovat ještě, jo. A během asi 2 dnů jsem narazila na YouTube na video, kde to paní během 1 minuty vysvětlila. A já úplně. To tam prostě seplo. Mě to tam tak zarezonovalo. A ta paní to video vydala čerstvý. To bylo ten den vydaný. Já říkám, to snad vydala pro mě. Úplně jako jo. To bylo neuvěřitelný. Takže tak, jak vy mě píšete, že prostě to jak kdyby zrovna pro vás bylo nějaký video, tak já přesně vím, co píšete, protože já funguji úplně stejně. Já si taky občas něco pustím, když to na mě kukne někde, jo, prostě, tak to pustím a to, najednou mi to seplo a já jsem přesně věděla. A prostě, jako, wow, jo. Takže já se učím, pořád se učím, pořád se vyvíjím, každý se budeme pořád učit, pořád vyvíjet. Tohle je takový, jakoby, nekončící proces, proto já vždycky říkám, zamilujte se do toho procesu, toho zhmotňování, toho záměru prostě. Protože to je ono. Shledání loučení. Brzy uvidí, že tato změna je pozitivní. Jasně. To prostě, a vidíte, a to je ono. Tohle by se dalo vysvětlit jako třeba i ty moje sny. Jo. Já jsem se potřebovala s tím rozloučit v těch snech. Já jsem to vybrečela, já jsem se vždycky ráno zbudila, sedla jsem si na postel a všechno jsem propustila. To, co se mi v noci zdálo, všechny ty pocity a všechno to bolaví, tak jsem prostě propustila. Pustila jsem to s tou láskou, s tou důvěrou, že už jsem si to zažila a už to nepotřebuju. A další v noc a znova a další sny prostě, jo. Ano. Šlo to krůček po krůčku, jo. Ale vím, že to bylo pozitivní. Ty sny už... já nevím, když jsem já naposledy. A občas se tam ještě něco ukáže. Já netvrdím, že ne, jo. Ale už je to úplně... To už je úplná pohoda oproti tomu, co to bylo. Jo.
A jenom ta odpověď, ještě si stále manifestuju, jo? Je to, já už to beru, že už to je prostě v tom mém životě, fyzicky, jo? To jako, to ale zatím stále manifestuju, to jenom ještě, abyste věděli. Ale už to je se úplně jiným prožitkem, už se těším. Už tam nejsou právě ty bolesti, už je to právě, už se to ve mně přelomilo, překlopilo. A vím, že v momentě, když se to ve mně takhle překlopí, to mám zkušenosti z minulých manifestací, jako jo, tak vím, že to je ono prostě. To už je jenom, já už vím, že to prostě je, jo, takže takhle, takže je to teďka takhle už, no, prostě. Zatím nebudu říkat nic konkrétního, jakmile to bude, tak zase určitě pozdílím. Že víte, že sdílím tady tyhle věci. Ale jedna z věcí vlastně, co jsem si manifestovala, co už můžu sdílet, co vlastně vyšlo, vidíte to? Já jsem si manifestovala, protože minulý rok jsem měla nějaký nápinky, jakože rozhovory, nějaký, ať už to byly časopisy, ať už tam byl nějaký nápink na televizi a tady takové věci. A já jsem to necítila. Já jsem prostě říkala, ne, že já to necítím, že se necítím zralá na to, jako kdyby možná každý druhý by potom šahnul, já jsem to prostě necítila, bohužel necítila jsem to, takže jsem odmítala tyhle ty věci. Ale tenhle rok, jak se to nějak jako překlubilo a do toho čísla a to všechno, a já jsem v lednu tak jako chvilku přemýšlela, říkala jsem si, hele, koncem ledna mi tak došlo, že začínám být připravená tady na tyhle věci. Kam? Jdeme do toho. Jdeme prostě do toho, a když přijde nějaká nabídka a začala jsem si manifestovat, jo. A přišla mi nabídka na ten podcast. Teďka za 14 dní vlastně vyjde zase další rozhovor ještě v časopisu Spirit, nebo to jsou takový ty noviny Spirit. Jo, takže já jsem se otevřela a ty nabídky potom začaly chodit. A za ten podcast já jsem úplně, samozřejmě jsem vděčná za všechno, ale ten podcast se můžete podívat. Vyšel úplně nádherně. Jela jsem kvůli němu do Prahy. Bylo to úžasný, já zdravím tě, Kristýnko, bylo to fakt nádherný, kdo chcete, běžte se podívat, pojďte se mnou na kafe, je to YouTube kanál, a můžete Kristýnce dát i odběr, kdybyste chtěli, ona dělá tak jako zajímavý rozhovory, začíná s lidma, nebo už to nějakého půl roku říkala, myslím, a takže se podívejte i třeba na můj podcast, jak, co se, na co se mě zrovna Kristýnka ptala a tak, co jsem jí odpovídala, je to zajímavý, no. Takže tahle manifestace mě se mi prostě splnila, jo. Taky chvíličku jsem si to manifestovala, já nevím, Kristý, vlastně kdy jsi mě vůbec napsala. Já si myslím tak měsíc potom, co jsem si začala manifestovat, jsi mi mohla napsat. Jo, já ani nevím, jo. Tak nějak si mi, myslím, únor psala. Když tak klidně napíš do komentářů pod videjko. Jo, takže úžasný, ty věci se fakt jako dějou. Jenom je potřeba vždycky přijít na to, jak? A hlavně s tím potřebujete rezonovat, jo? Hlavně s tím fakt potřebujete rezonovat, že jste připraveni. Že teď už můžete, jo? To je taky hodně důležitý. No já bych kecala a to video by mělo raketu dlouhý. Necháme si to zase další povídání na příště. Buďte sami sebou. Jste úžasní. A s radostí prostě buďte sami sebou. A právě ta radost vám vždycky jako vás nasměruje, kam vás to chce jako natáhnout, kam vás to chce zase jakoby dál posunout, jo. A no. Mějte krásný dny. A samozřejmě, pokud byste chtěli tohle videjko finančně podpořit, určitě možnost pod videjkem, máte více možností. A nechám to čistě na vás. Moc děkuju. Mějte nádherný dny. Užívejte hlavně. A mějte se krásně. A zase příště. Ahoj. Čauky.